ty lidičky, máme tu další videjko a tady tím videjkem je, že budeme hodnotit můj make-up a budu vám ho doporučovat nebo nebudu vám ho doporučovat. Takže si jdeme zhodnotit teda tady ten make-up, všechen tady ten make-up, jo? Takže jdeme na to. Takže jako úplně první věc můžeme začít od skincare rovnou. Mám tady ten soft krém od Nivea. Já vám ho tady ukážu. Tady ten soft krém je dobrý, ale vadí mě na tom, že smrdí jako kapesníčky, takový ty vlhčený, obrousky. A ještě mě na tom vadí jedna věc, že když se ho na sebe namažete, tak on potom prostě je takový, prostě, že vám úplně slepí tu pleť. Ale tady ten soft krém já doporučuji. A dávám mu 7 z 10. Jako další věc můj skincare, tady máme tady ten krém od Avo. Jo. Už mám teda celá 0%, ale je to krém pod oči. Já jsem ho nepoužívala moc, ale používala ho moje mamka. Takže já mu dávám třeba 2 z 10. Nevím. Dobře. Jako další věc tady máme tady ten krémík. Tady ten krém, mě na tom jediný, co mě na tom hrozně vadí, že on smrdí úplně jako hovínko. Jako mega smrdí prostě. A tak je dobrý. A je to zase značka Revolution. Od Revolution mám hodně věcí. Takže dobře. Teďka se vrhneme na lehký make-up. Nebo prostě co mám tady za make-up. Make-up mám teda tady ten od Dermacol. Je to teda Infinitu Makeup a je to teda odstín 03 Cent. Jo. Odstín 03, tak je do tmavší verze. Jakože teďka to vypadá mega světla, ale really je to takhle tmavý, jak to vidíte. Takže je to do tmavší verze z důvodu toho, že ono sice ne ta kamera, tak ona mi dělá hrozně světlou pokožku. Ale když to vezmeme bez toho světla, tak já ji mám tmavou. Jako hodně tmavou. Ta kamera prostě nějak úplně na mě svítí, takže tady to se do mě úplně hodí, je to na mě ještě trošku bílý, ale nevadí. Takže tady tomu dávám, to prostě to doporučuji a dávám tomu 10 z 10. Potom tady mám ten korektor od Miss Sporty, jo. Je to teda tady ten korektor v odstínu 001 Light, jo. A jak mám to 001 Light, tak to je prostě jako bílý, úplně bílý. Takže je to fakt dobrý korektor, jo. Ale na hodně bělejší pleť. Takže tomu dávám asi tak 8 z 10. A doporučuji ho, je celkem levný, ale 100% ve tmavší barvě. Ještě se rychle obracíme ke skincare, jo. A mám tady ten krém, je takový SPF-ko. Jo. Je to 30 a je to od Kain. A je to teda SPF Height, teda Height, jsem taky Height. Je to teda soft skin. To asi úplně nepřečtete, ale to je jedno. Tady to doporučuji a dám tomu 100% 10 z 10. Zase se vracíme malinko k té skincare. Vidíte ho, tady mám ten váleček. A on normálně v Tetě nebo v DMku stojí 400 korun. A já jsem ho koupila v Actionu za 60 korun. Takže je vidět, že se to vyplatí kupovat někde levněji. Tady ten 100% doporučuji a dávám tomu tak asi 9 z 10. Takže tak. Jako další věc, tak tady mám, rovnou když už jsme tady u toho válečku, tak tady mám tady ty kleštičky na řasy. Je to teda od Parsy
Dám tomu 7 z 10, moc to nepoužívám. A stálo to nevím kolik, ale asi to nedoporučuju. Protože mně to přijde, že to ani o ty 4 se neprodlouží, ale každý máme jiný názor. Třeba to by se to líbí, ale mně moc ne. Takže tak, jako další věc, kterou tady máme, tak jsme se nějak úplně přesunuli už k řasenkám, nebo jakoby nejdřív vezmeme tvářenky a oční stíny. Takže, když už jsme u těch očních stínů teďka, tak mám tady tu paletku, jo. Je to teda od Klein Guru, jo. Není to moje paletka, ale je to mamky paletka. Vážím si ji, protože už je 20 let stará. Ano, můžete se i sami podívat na ty stíny, že už tam prostě nejsou. A je přesně 20 let stará. Takže ty si fakt vážím a jsem na ní hodně opatrná. Tady to doporučuji, ale nevím, jestli ta značka se ještě jako prodává. Podle mě už ani ne, možná. Nevím. 10 z 10. 10 z 10. 6 out. Potom tady mám tady tu paletku od Miss Sporty. Jo, mám eye korektor od Miss Sporty. Miss Sporty je dobrá značka celkem. Je hodně levná, takže tak. Tady jsou tady ty odstíny. Jo, tady ty všechny odstíny jsou mega pěkný, ale jediný, co mě na té palece vadí, že vy si tady tím, jo, to patří sem, takhle. Vy si tady tím takhle dáte ten odstín, dáte to na oko a ono to tam na to oko vůbec nebarví. To mě trošku štve, že budete muset hodně přitlačit, aby to barvilo, ale jinak celkem dobrý. Takže potom tady mám teda tvářenkovač, nebo I don't know, jak bych to měla nazvat. Je to teda tady to, kde jsou 4 odstíny tvářenky. Jo. Je to zase od Revolution, už se to smazalo. Jsou to tady ty odstíny. Nejvíc používám tady ten odstín. Jo, on vypadá mega růžově, ale ono, když se nanese na tu pleť a trošku se to rozblendí, tak to vypadá dobrá tvářenka a vypadá to trošku i bronzer. A jakože fakt jenom malinko. Takže doporučuji si koupit tu paletku a jako úplně nejvíc to používám tady to, nebo tady to jako pudr, ale to jsem třeba ještě v životě nepoužila. Takže používám to i na oční stíny, protože tady ta barva a tady ta, když se smíchají, tak jsou megálně dobrý a takže to používám i na všechno možné. To necvaká. Takže když jsme tady u těch tvářenek, tak mám tady tu Baby Good Blush. Jo. A tady tu tvářenku nemám ráda, protože hned to vám řeknu za tu vodu proč. Jenom minutku. Koukejte na tu barvu. Ono to si vypadá prostě takem dobře tmavě, ale ono, když se to dá na tu pokožku, tak to je světlý jako kráva. A ona ta barva, když se to rozblendí, tak si to vypadá dobře, když se to rozblendí, ale potom, jak vy běháte nebo prostě se nějak hýbete, tak ono se vám to tady úplně jako vpije a vytvoří to takový to, že to máte úplně celý růžový prostě. A jako hodně světle růžový. Jako nějak takhle výrazně, nebo ne takhle, ale takhle výrazně růžový, jo. A to prostě nechcete. Jedna moje kámoška úplně jsem to měla, že tady místo bluše, místo bronzeru, jo. A ona, že, co to tam máš růžový a máš to úplně růžový, a já, fakt. A já jsem se dávala dneska ten Baby God Blush jenom. A ona, aha, no tak to asi bude stát. No a od té doby už to moc nepoužívám. Když už jsme tady u toho, tak v tom organizéru mám i tady ten pudr. Zase od Revolution, protože to je značka, od které jsem měla adventní kalendář. Takže asi mám hodně věcí od Revolution. Ten třeba vůbec nepoužívám. Ale třeba jednou jako za týden, nebo ani ne, prostě víc, jako míň. Tak ho někdy použiju. A
teďka jsem si tady vytáhla tady ten úplně malej balíček a v tom mám tady ty úplně všechny věci, které jsem vám teďka ukázala, reálně. Koukejte, jak se tam úplně krásně prostě vejde. No, jsme hnedka vedle řasenek. Řasenek mám hodně, ale jako první začneme věci na obočí. Mám tady to na obočí. Jo, tady to. To třeba vůbec ne, jakoby, ono to má být jako bronzer, je to zase od Revolution, jo, to už se taky smazalo. Ono to má být jako bronzer, ale vy si tam dáte ten štětec, jo, ten štětec tam dáte si to sem a jste hnedka celý, skoro černý prostě, nebo celý hnědý jak bota. Jednou jsem to použila na obočí a od té doby jsem to přestala používat, protože jsem měla úplně celý hnědý obočí a to já nenávidím. Potom mám na obočí ještě tady ty různý dvě prostě štětečky, nebo nevím, jak tomu mám říkat. A potom mám na obočí tady to sérum, ano, zase od Revolution. Prostě Revolution. Jakože nemyslím si, že by to měla být nějak dobrá značka. Od Revolution. Na řas teda používám řasenku. Skoro jenom tady tu. Je teda od Maybelline, což už víte. Takže takhle si otevřeme. Jo, vypadá nějak takhle. Jo. Takže jako potom tady máme tady ty dvě řasenky. Jsou skoro úplně stejný. Prostě jenom jiná barva. Tady tu já nenávidím z důvodu toho, že ona je prostě taková divná a je úplně celá rovná. A to já prostě nenávidím. A potom tady mám tady tu, kterou já mám hodně ráda, protože ona má to ohlí, že jo. A jak to má takhle ohlí, nebo tady má takovou tu bouličku, tak ono to tím pádem ty prostě takhle zvětšuje, chápete mě? No a to já právě zbožňuju, a když jako to nepoužívám. No a teďka už to megálně musíme zrychlit, protože už to video trvá celkem hodně dlouho. Reálně řasenky doporučuji všechny, kromě té tmavý, jak jsem vám ukazovala. Potom tady máme sekci rtěnek. A to jich mám jenom čtvrtku z mých rtěnek. No všechny musíme rychle stihnout. Jako první tady máme tady ty dvě od Revolution. Jsou za mě moc výrazný a jsou moc prostě červený. Potom tady máme tady tu od Avonu. Ta je megálně dobrá, ale musíte si dát prostě jenom takový ždibík. Takže lidi jako další rtěnku. Tady máme tady tu, kterou jsem si vytvořila, jsou v tom třpytky. Jo. Potom tady máme tady tu moji oblíbenou, mega oblíbenou. Má tady to. A ne, není to tvářenka. Je to na lip. Jo, vidíte to? Je to od Catrice. Lidi, už to video trvá 13 minut, takže to zrychlíme. Tady to od Chinu, tu jsem si namíchala. Dám, prostě tady těm všem rtěnkám dávám 10/10. Kromě těch dvou od Revolution. Tady ta pálivá má zvětšovat, prostě nezvětšuje, pálí celkem jo. Takže 5/10. Potom tady mám tady tu moji hodně oblíbenou od Essence. Je teda hodně tmavá, ještě tmavší než vidíte a dávám jí 10/10. Masku na rty, červenou maska, prostě potom se sloupne, máte tmavší rty. 10/10. Koupila jsem to u Vietnamce. Potom tady máme tady to jsme koupili, když mi bylo třeba 5 let v Globusu. Nevím kolik. Tady máme ještě matching a ještě jedno. Prostě matching z Globusu. Asi ne díky, hele. Jo, víte to? Je. Tomu dávám tak 0/10. Hnedka se to prostě z té pusy úplně kam do prdele. Potom tady máme tady ten Extra Shine od Essence. Je mentolový, ale dobrý. Juicy Bomb, tady ten už nikdo nemá, už se neprodává. A vsadím se, že ho nikdo z vás nemá. Mám ho jenom já, protože už se asi už 5 let neprodává.
nebo nevím, ale úplně stejný a nemůže to být party, nemáte. Tady mám od Revolution, to jsem se taky namíchala, jak můžete vidět. Mám tam taky třpětky. Zase od Revolution, ano, poslední od Revolution. Hele, tady těm od Revolution dám 5 z 10. Mně se to jakože dětská značka. No dobře, no. Hele, už to mám třeba 2 roky, 1, nevím. Proč tady máme roli modelínu. Dobrý. A my se uvidíme u dalšího videa a mimo make-upu se prostě vám nekonečnost 10 a bye.